Obec Chlebičov se v letošním roce přihlásila do prestižní soutěže Vesnice roku. Při této příležitosti je navštívila hodnotící komise pro Moravskoslezský kraj. Tu přivítali místní seniorky tradičně, a to chlebem a solí. Přihlásilo se jich celkem 15, no a každý den navštívíme 5 obcí v různých regionech. No a teď jsme zavítali do obce Chlebičov, která je dnes 4. obcí, a ještě zavítáme také do Sudic. Komise si všímala mnoha faktorů podílejících se na fungování obce. Prohlédla si také různé prezentační fotografie, ale zhlédla i film. Pak se půjdeme podívat ven, no a těším se, že naši seniori dneska ukážou akci smažení vajec, takže je tady byli přivítat v krojích s koláčama a ukážou jim tam, co tam mají připravený za program, takže opravdu se na to těším. Místní seniori si při této příležitosti připravili také jejich tradiční smažení vajec, které je vždy spojené s mnoha kulturními akcemi. Buď máme oslavence, nebo máme smažení vajec, dneska to máme spojené, je toho hodně, a jindy jedeme na zájezd, nebo máme přednášku zdravotní, vždycky máme zkrátka něco. Vše bylo doprovázeno živou hudbou. Vždycky míváme veselější, když tady máme harmoniku, a pan harmonikář se jmenuje Helmut Novák, je to můj spolužák a vždycky mi ochotně přijde vypomoc. Tato událost byla spojena i s oslavou významného jubilea a zlatou svatbou, což bylo doplněno také představením. Dneska máme na programu 3 narozeniny jubilea a ještě k tomu máme zlatou svatbu, kde se náš výbor obleče za nevěstu a ženicha a všechno předvedeme, máme i k tomu takové povídání, máme i písničky k tomu, máme moc veselo. Senioři si tyto chvíle opravdu užili a pro hodnotící komisi to byla skvělá příležitost, jak poznat chod obce s jejími tradičními akcemi. Z Chlebičova Markéta Janíková.